Já možná vyplním ještě jednu chvilku. Já samozřejmě věřím v občanskou společnost, nebo přesně řečeno bych v ní rád věřil. A současně znám ten Jungův pesimismus, který říká, že ve společnosti je 5% ďáblů, 5% andělů a těm 90% je to jedno. A to je asi, myslím, ten základní problém. Co si o to myslíte, prosím pěkně? Jak pozvednout občanský hlas? Tak, aby to nebyla nějaká hrůzná revoluce, která nakonec není a víme, nic neřeší. Tak já bych se možná pokusil nějak uchopit tuto otázku. Jak už jsem zmiňoval, opravdu je potřeba vzít to od základu, vzít to od vzdělávání, protože pokud se vezmeme, říkáte podle Junga, 5% jsou ďáblové, 5% jsou andělé, 90% je to jedno, tak náš cíl by mělo být co? My nepotřebujeme přesvědčit těch 90%, že my máme pravdu. My potřebujeme, aby těch 90%, aby co nejvíc z nich věřilo tomu, nebo chtělo to samé, co my. My nepotřebujeme přesvědčovat, že my máme pravdu. My potřebujeme, aby oni od začátku věděli, o co se jedná, a aby jim samotným došlo, že to tak je správně. A to se dá podle mého názoru jenom z hlediska vzdělávání. Jak to z tohoto pohledu, jak si rozdělení obyvatelstva vypadalo v Čelákovicích a Mochově, pane Jarzáku? No, ono to bylo docela jednoduché, protože vlastně investor tak vlastně při té své vlastně přednášce nebo v tom představení této stavby, tak vlastně tam uváděl, kolik tam bude nových pracovních míst pod stavby. A tím pádem se hned ukázalo, že kdo byl teda pro stavbu, jo? Čili majitelé stavebních firm, zdravotního střediska, ubytovací kapacity, tak to byla ta skupina, která to vítala. Možná, že je docela taková, pak jsme se s touhletou skupinou setkali teda na půl teda v tom zastupitelstvu, a možná, že jenom taková hezká věc, na kterou jsem si vzpomněl, že vlastně jsme na náměstí měli velký plakát na elektrárně, a s tím, že vlastně předtím, tak vlastně se nám říkalo, ale my bychom tady dostali spoustu peněz, a teď, co bychom tady všechno jako mohli vybudovat, tak by to bylo úžasné. A po těch vlastně těch dvou letech, tak přišlo teda jako co tady s tím plakátem, že už je vlastně zbytečné, a že se tam mají stavit rodinný domky a že už se vlastně tyhle ty vlastně majitelé tyhle těch firm, co chtějí stavit rodinný domky, zase stěžovali, že vlastně zapuzujou teda už nový kupce těch baráčků, takže najednou se potvrdilo to, že to teda nějaký vliv teda asi tam na nás mělo a měli jsme teda jako zatím jako ten plakát teda sundat, což teda zatím jsem teda vybojoval, že ještě ne, že jsme nedobojovali ještě. Možná bych to ještě jenom posunul dál, protože já už se první hlásí, takže už vám dáme slovo radši, než aby jsme vám tady jen tak nazvali něco říkali. Já jsem přišel teda pozdě, ale to snad nevadí. Jedna věc je takový ty lokální boje, nějaký zápasy, prostě obtížný, ale asi je to podstatný nebo přednější nějak mít nějaký vliv na té centrální úrovni. Já vím, že těch environmentálních organizací je více a mám takový dojem, že jako mezi nimi není nějaká ideální koordinace nebo kooperace, nebo já nevím, jak spolu vycházejí a jaký je jejich napojení na stranu zelených. To je jediná taková u nás asi dosažitelná varianta, jak by mohli třeba vstoupit do toho parlamentu zoufalého a nějak ovlivňovat to dění. I když máme tu zkušenost, jo, za Bursíka, která nebyla tak jako moc šťastná asi, ale to je to podstatné. Jasně, děkuju za otázku. Já bych na to rád reagoval tím, že ano, máme v naší republice několik různě environmentálně laděných sdružení, a všechny tyto sdružení se právě potřebují distancovat od jakéhokoliv spolitizování. Jakékoliv spolitizování by okamžitě znehodnotilo tu jejich aktivitu, tu jejich funkci. Oni právě se snaží, nebo teda pokud mohu mluvit i za nás, tak my se snažíme o to dělat z toho odborného hlediska, z toho environmentálního hlediska, ne z toho politického.
z politického hlediska ano, to tady máme stranu zelených, která podle některých názorů je zelená, podle některých názorů není zelená, některé kroky jsou tím směrem, některé kroky nejsou tím směrem. A to je přesně ta platforma, na kterou my se dostat nechceme a nemůžeme. Protože ve chvíli, kdybychom se pustili do toho politického boje, tak tam bychom museli dělat nějaké ústupky a okamžitě, jakmile uděláte nějaký ústupek pro něco ekologického, environmentálního, tak už se zase vzdalujete té ideje. Pokud můžu zmínit jenom jedno sdružení, tak my jsme členem Zeleného kruhu, který se právě pohybuje na této legislativní, na této legislativní pozici, kdy například paní doktorka Humlíčková byla donedávna členkou Zeleného kruhu a ty se pohybují právě v připravování těch zákonů, přípravě těchto zákonů tak, aby byly environmentálně šetrné a ty mají to největší slovo v této oblasti, tak aby to do toho parlamentu šlo upravené z toho do našeho hlediska. My potom například Arnika a další řada ekologických sdružení tak fungují v tom věcném ranku. Podporují účast veřejnosti v těch jednotlivých kauzách a snaží se to zastřešovat. Nejdeme právě do té politické platformy a tohle, toho je tady ten zelený kruh, který se právě nevěnuje občanům, ale spíš se věnuje té politické sféře a projednávání zákonů a tak dále. Tam byla vzadu otázka. Já bych to možná ještě doplnil. Tak ten shodou zrovna dneska tak jsem dostal mailík, že vlastně ekologický právní servis plus další organizace tak vlastně vymysleli nějaký způsob, jak teda to nějak začít ovlivňovat. Vytipovali asi 7 nějakých zákonů a chtějí vlastně začít vyvíjet tlak na jednotlivý poslance. To znamená, že už mají i snad vytipovaný pár nějakých poslanců, kteří by byli ochotní se vlastně těma myšlenkama zabývat a vlastně do těch důležitých zákonů vlastně tyhle ty věci začít nějak takhle ovlivňovat. Takže to je vlastně informace ze dneška. Zeptat, jaké řešení nebo naději byste viděl v případě, kdy je zjednodušeně řečeno největší znečišťovatel je současně největší zaměstnavatel. Napadá mi třeba spola na Meratovice nebo Mita Ostrova, kde jsem slyšel a přiznávám, že s tomu nedivím, že lidé se bojí protestovat, aby nepřišli o práci, nebo v případě protestů řekne jenom dobře, tak já to tady zavřu stejně krize. Bohužel se to děje i na mezinárodní úrovni. Vzpomínám si na rozhovor s panem Mlárkem z ČSSD, když jsme se ptali, proč teda nekladou tvrdší podmínky investorům, tak nás teda ten je za najmý a řekl, no, dneska si kladou investoři podmínky nám, dneska se investor nezeptá, co musí udělat, aby tady mohl udělat fabriku. On řekne, já to mám rozjednaný ve Španělsku, v Portugalsku, v Itálii, co mi dáte vy, abych to udělal u vás? Jaký byste tady viděl, kdyby jsme viděl naději nebo východisko? Tak tady se moc východisko hledat nedá, nebo teda dá velmi složitě. Všechny tyto provozy je možné zařídit ekologicky, environmentálně, šetrně. To je to, co třeba z mého hlediska dlouhodobě by se tomu investorovi dalo nabídnout. Různé, teď tomu střílem od boku, dotace na environmentálně šetrný provoz, podpora toho, aby to bylo environmentálně šetrné a tak dále. Jeden krásný příklad, který u nás bohužel zatím nefunguje a obávám se, že dlouho fungovat nebude, je z Jižní Ameriky, kde jeden multimilionář americký se rozhodl, skoupil obrovské prostranství, kde byla fabrika. Fabriku zavřel a přibližně za 2 dny tu samou fabriku otevřel se stejným počtem pracovních míst, akorát, že to dělal stejně a ekologicky šetrně navíc. Byla to velká investice, ale ocenil to jak stát, ocenili to lidé, zaměstnanci, všechno. U nás toto zatím není. Zdali to někdy bude, můžeme v to doufat, východisko by to bylo, ale v tuto situaci, kdy opravdu hlavní znečišťovatel je i zároveň hlavní zaměstnavatel, chápu, že se nějak proti tomu bojuje špatně, hlavně z hlediska nebo z postavení těch zaměstnanců a neumíme v tuto chvíli nějak poradit, zdali si člověk má vybrat environmentálně šetrný provoz zaměstnavatele a práci nemít, anebo chodit do té spolany a tu práci mít. Já bych se zeptal jenom na konkrétně nějakou stopu, podle který by se bylo možné si dohledat na internetu něco bližšího o té fabrice, kterou ten multimiliardář zekologizoval. My jsme to řešili před týdnem, já si teď nespomenu přesně na tu stopu, když tak potom předám přes pana, jestli máte kontakt, tak bych předal stopu, protože to musím někde dohledat a zeptat se těch lidí, s kterými jsem se o tom bavil. Teď konci bohužel nespomenu, kde to přesně bylo a jak by se to dalo dohledat.
jestli můžu poprosit, děkuji. Určitě. Ano, tam vzadu, můžete se představit. Já bych se vyjádřil možná k tomu samotnému případu té elektrárny. Mě tam zaujaly ty obecné určité úvahy toho profesora Bělohradského. Přece ten problém do jisté míry analogický úplně jiným problémům nemusí vůbec o něco, řekněme, ekologicky kontroverzního, může jít třeba o nějaké golfové hřiště, že, jak jsme to tady zažili v Praze, což je víceméně jako není to tak hrozné asi co do důsledků nějakých zátěží, ale závažným způsobem to formuje ten prostor, že? A ten vztah je obdobný, je to investor, který jedná prostě s představiteli té obce. A ten investor je jakoby významně silnější ekonomicky. A já si nejsem jistý, jestli toto je jako vůbec to politické fórum v případě té elektrárny, na kterém by se dal ukázat ten zásadní jako problém. Podle mě jako ten problém je přece o nějakou úroveň výš, kdy třeba to je třeba ten pojem krásný energetická politika. Někdo tady jako vytvořil energetickou politiku a teď ti investoři se o to opírají a teď to používají ve své argumentaci. Ale problém je, že tyto základní životní otázky se staly ryze expertními a vlastně ta veřejnost ani neexistuje k těm otázkám, které jsou vysoce politickými otázkami, jsou to životními otázkami. V tom, co jste říkal vy, vlastně vy jste trošku v rozporu s tím, co říkal ten Bělohradský, když tady byl ten dotaz tady mého přítele Fialy, proč jako se chováte, jak se chováte, proč není nějaká integrovaná politická platforma nebo nějaká strana nebo nějaké hnutí. Tak právě odborně se nedají vyřešit ty otázky, to jsou ryze, to není jako vědecký problém, jako jaká míra té zátěže nebo nějakých rozhodnutí, jestli tady má být to nebo něco jiného. To nemůže rozhodnout vědec. Jako vědec může samozřejmě říct, že s touto zátěží asi budete mít vyšší procento rakoviny, jo? Jako tam mluví ta lékařka. Že? Ale to není přece jakoby vůbec ta politická debata. Ta debata tam s tím investorem a těmi občany, to není politická debata vůbec. Jo? To, co tam je natočené v tom filmu. Že ta politická debata podle mě vůbec neprobíhá, nebo selhává. Pro mě je zajímavé to selhání jako politiky, jako takové. Že vlastně ta určitá témata jakoby vůbec tu politickou platformu jakoby nemají, nebo nejsou schopni ty politické zájmy se ani artikulovat. Jo. Čili přijde tady nějaká energetická politika, já jsem se bavil třeba s hlavním expertem ministerstva průmyslu, to je její autor, a on argumentuje nijak. Já nejsem schopen úplně rozklíčovat, jestli je to správně, nebo jestli jsou v tom ukryté nějaké zájmy. Jsou strukturální v tom problémy, které on hájí, je to nějaký jeho názor odborný, ale vlastně to znemožňuje úplně tu politickou debatu. Ta politická debata by byla o tom, jestli například chceme platit víc peněz za elektřinu s tím, že za 30 let tady budeme mít úplně jiný jakoby energetický systém. Jo? Takto by zněla ta politická debata například. Jo? A navíc si myslím, že ta platforma národního státu je pořád příliš malá a myslím si, že ta platforma by mohla být třeba ta Evropská unie. Ale Evropský parlament není politická platforma, to je žvanírna, protože není žádná federální vláda, takže neexistuje tedy ani ta politická debata o těch otázkách. Děkuji. Když to tak vezmete kolem a kolem, tak tady máme asi tak 6 různých odborných názorů.
jeden za jádro, jeden za vítr, jeden za fotovoltaiku, ale my jsme to mohli jmenovat dál. Čili podle toho, který expert, ke který této skupině vlastně se přilnul, tak takový funguje názor. Chybí tady skutečně nějaký, řekl bych, širší konsenzus, co vlastně chceme nebo nechceme. Když to vezmeme i z hlediska, řekl bych, toho evropského, tak tam se vlastně stal představitelem pro energetiku zástupce z Německa a víceméně tam diktuje věci tak, které jsou výhodné pro Německo. Je docela zajímavý, že teď v Německu se rozhodlo, že se tady budou zavírat jaderné elektrárny, ale přitom je většina německých firm, které se zúčastňují na stavbách jaderných elektráren v jiných státech. Jo, čili další věc, možná ještě otevřu ještě trošičku jiný téma, nebo lépe řečeno, tady ten film tak má vlastně vést k diskuzi, co to je vlastně veřejný zájem, protože tam je ten zakopaný pes. A když se podíváme vlastně na nějaký jakoby právní nebo legislativní, jak je to ošetřený, tak v ústavě není o veřejném zájmu nic, tam je to jenom, řekl bych, jakoby v jedné větičce obsáno. A pojem veřejný zájem je vlastně základní práv a svobod. Tam se vlastně mluví o veřejném zájmu, přitom tento pojem není vlastně v právní mluvě není definován. Neexistuje prostě definice, co to je veřejný zájem. A možná poslední jenom poznámečku, že jednou z cest je, jak vlastně zapojit obyvatelstvo, že to takhle nazvu, do těch nějakých jednání, nejenom tím, že prostě jednou za 4 roky jdou k volbám. Čili například Hnutí za přímou demokracii, které jsme měli pozvaný na premiéru tohoto filmu, tak to vlastně řeší takový ten obecný problém, jak se vlastně dostat k tomu, aby vlastně referendum bylo vlastně uzákoněný tak, aby se mohlo vůbec zabývat takovým hlasem. Já bych měl takovou poznámku k politizaci toho hnutí. Vy jste od doktora Kužvarta, jestli se nemýlím. Je to tak? Ne, ne. Doktor Kužvart má jeden z mála případů, kdy se mu podařilo vyhrát proti investorům, a to jsou Kašperské hory. A tam se to zachránilo díky politizaci. To tam sice všichni byli proti tomu, ale těsně před volbama se ukázalo, že ty politické strany, které se dušovaly tím, že jsou proti výstavbě těch zlatých dolů, tak počínaje sociálníma demokratama a končí ODS, 2-3 dny před volbama přistoupili na variantu investorů a ten starosta Kašperský hor 2 dny před volbama založil politickou stranu a vstoupil do a stal se potom později vítězem. Takže do té politiky se musí vstoupit. A i na ty lokální úrovni. Když tady máme golfy, tak golfy jsou krásný příklad, jak funguje prosazování politických či investorských zájmů, což je totéž. V Beskydech se postavilo golfové hřiště, bylo 18 rozhodnutí soudu, že ta stavba nemá být. Hraje se tam na 18 jamkách. V obci Podbořánky bylo povolení na 3 jamky, což je podivná hra, jo, ale prosím. A takže si tam udělali už 9 a mají plán na 18. A když si udělali těch 9, tak občani v té obci protestovali a obec udělala to, že legalizovala tu stavbu. Jo? A ta legalizace trvala díl, 2 volební období, takže začal to starosta, který byl za ODS a začal to starosta, který byl za sociální demokraty a nakonec to se podařilo legalizovat starostce za ODS, která předtím byla v komunistické straně. Ale je to celkem jednoduchý. Ten golf tam hraje ředitel mlíkárny, ředitel statku a ještě někdo. Jo? Možná, že se tím to zhodnotí, no mě to tak nepřipadá. Jo? Takže do té politiky se musí vstoupit, protože v té politice se prosazují zájmy. A to, jak se všechny ta levicová hnutí snaží distancovat od politiky, je věc, která samozřejmě těm prosazovatelům svých zájmů vyhovuje. To bych chtěl říct. A ještě k tomu, no to musí být, no. Myslíte ty environmenta? No musí se vstoupit do politiky, všichni. To souhlasím, samozřejmě. No a jak Bělohradský říká, že to tady není funkční, jak to není pravda. Je to stabilní, nikdo se nebouří,
stát je privatizovaný, funguje to. To je z toho hlediska fungování. Jo, že se nám to nelíbí, tak to jsme jaký osamocení. Došlo k privatizaci státu a ten stát privatizovala, nevíme kdo všechno, jo? Ilona Švihlíková říká, že je tady kolonie, ale ti, co tady vládnou, to bychom mohli nazvat tím klasickým názvem kompradorská buržoazie. Já jsem chtěl jenom dodat k takovému tomu, jako tomu lokálnímu řešení, klasický postoj, a my to tady nechceme. Tak to by se nepostavilo nikde nic, jo. Takže jde o to asi, jako aby se rozhodovala na té centrální nebo na jakýkoliv úrovni, jako rozumně. A to jsme zase u politiky tam. To je jako to, že my to tady nechceme, ať si to vemou vedle, to je debilní. Ty politické zájmy v tuto chvíli jsou přesně definované, přesně směrované. Já, jak asi víte, tak já se zabývám obnovitelnými zdroji, obdělám se koncepcí obnovitelných zdrojů v Šabule a kolikrát jsem jednal na MPO, na referátu, nebo na odboru výroby elektřiny z obnovitelných zdrojů. Mluvil jsem s tím ředitelem toho odboru a ten mi po hodině, kdy jsem udělal různý návrhy, co by se dalo dělat, software s nima vyvíjet, tak on mě nakonec odpověděl, ale pane Smrš, teď nás přece obnovitelné zdroje vůbec nezajímají. Či to je prostě z jejich strany jenom šalebná hra? Oni prostě mají jiný koncept, oni mají jiné zájmy, oni jezdí Topolánek s ČEZem, jezdí na jachty, to přece všichni víme, a odtamtud se odvíjí tedy to další. Tak bohužel prostě je naše síla je nějakým způsobem omezená. A je tady to nebezpečí, že když tam přijde nová politická garnitura, že si ji zase koupí. Prosím, tamhle vstát. Já bych chtěl ještě tady kolegovi připomenout ty příklady, které uvádí, to je ta dálnice do těch Drážďan. To přeci nestroskotám a ty námitky těch zelených, aby to tak zjednodušil, mají věcní opodstatnění, ta stavba nemá stavební povolení. To si vůbec nedovedu představit, jak to je možné. Většina těch námitek, těch zelených je oprávněná, protože stavitelé nemají včas stavební povolení. To je přeci základní věc, kterou mají udělat. Ale ta jejich arogance, která je prostě dlouhodobá a osvědčila se, je taková, že na to kašlou. Jo? Máme barák ODS na Pankráci, o dvě patra vyšší. Doteďka tam stojí a dodatečně se po těch letech musí to povolení dát. Teď on ten stavitel musel vědět, že má povolení jenom na 5 pater. Udělají 7 a vůbec je to netrápí. Jo? Normálně by to měli zbořit. Takže ty námitky zelených jsou většinou věcně správný. Že se brání dálnici, to je jiná věc. Já se ještě vrátím k tomu předchozímu dotazu a to je to, že vlastně my tam nechceme 1000 MW. Čili jako nikdo neříká, že vlastně by se elektřina neměla vyrábět, teď se vyrábí klidně u nás, ale pro naše potřeby. To znamená těma vlastně menšíma stavbama, to znamená taky účinnějšíma, protože tady to je účinnost 59%, když bychom vzali kogeneračky, jako ty moderní, tak ty už mají účinnost asi 80 až 82%. Současně se používají právě na vytápění. Takže s takovým nápadem vlastně investor nepřišel. Jinak, abychom se podívali trošičku za naše humna, tak například v Německu, tak se města brání taky těm velkým investorům, to znamená E.ON, RWE a podobně, a sami si stavějí menší elektrárny, které vyhovují tomu danému prostředí, který potřebují, a že ne žádný takovýhle obří věci, protože 1000 MW je půlka Temelína. Já bych sám položil dotaz tady Arniky. Já si vzpomínám, že jsme bojovali proti tomu tunelu Blanka, protože ten tunel Blanka nesplňoval evropské normy, že tam nebyla provedena EIA, jestli si dobře vzpomínám, a to město Praha odůvodňovalo tím, že to je prý místní komunikace, a my jsme zase někde našli, že místní komunikace jenom do určitý šířky vozovky, tak můžete k tomu něco říct, to byla pražská kauza veliká, si o tom něco víte. To byla veliká pražská kauza, samozřejmě proti tomu se bojovalo a dopadlo to podobně, jako to dopadlo, a tady ať už zmíníme dálnici, ať už zmíníme vzadu golfové hřiště v Beskydech,
U nás je velmi časté, že dojde k tomu, že všichni se vyjádří, ne, tohle tady má být nemá, jsou tady tyhle a tyhle regule, nebylo dodrženo toto, tyhle rozhodli, že to tady nemá být. A stejně se to postaví, stejně si to někdo prosadí, postaví se to a potom se řekne, no tak už to tady je a nechme to teda tady, stejně tak Blanka prostě, Blanka bude a Blanka bude takhle široká a tunel pomůže Praze a ta stavba to bude pár let a potom to bude mít obrovské výhody do budoucna. U toho hřiště samozřejmě někdo ví, že má povolení na 5 jamek a postaví jich 8, stejně tak na Pankráci má povolení na 7 pater, postaví jich 12. To je, podle mě, je to přesně ta ukázka toho, že ten systém v tomhle tom bodě nefunguje. Pokud si tady ten člověk opravdu může, ten investor si může dovolit, přestože má povolení na 5 pater, postaví 12 pater, nebo přestože nemá povolení, tak přesto stavět, tak to je podle mě ukázka toho, že ne, že by celý systém nefungoval. S tím já také nesouhlasím. Ale podle mě v tomhle bodě ten systém pokulhává. Tam by mělo dojít k nějakému radikálnějšímu řešení takovýchto postupů. Zase, jak řešit tento radikální postup? V novelizaci stavebního zákona se řešily černé stavby. Představte si věc, že černá stavba bude někde postavena. A teď stavební úřad rozhodne o tom, je to černá stavba, musí se odstranit. Kdo mu na to dává peníze? Dává mu na to peníze stát. Když takhle stavební úřad v nějaké obci rozhodne o 4 postavených stavbách, dá mu na to ten stát peníze nedá. Dá mu na odstranění jedné černé stavby, maximálně 2. Kdo to bude potom hradit? Bude to hradit ta obec. V tu chvíli ta obec nerozhodne o tom, že to je černá stavba, ale raději vydá dodatečné stavební povolení a ta stavba tam prostě bude. A to je nefunkčnost systému. To je jasná, očividná ukázka nefunkčnosti systému. Pokud si tady někdo může dovolit postavit něco a spoléhat na to, že potom na to dostane povolení, tak to okamžitě to omezuje i tu účast veřejnosti, protože ona se toho nemůže dopředu účastnit. Tak podle mě k tomu, to, co by se mělo změnit, to, že tady nefunguje ta zpětná návaznost a ty sankční ustanovení nejsou natolik vymahatelná, aby jsme mohli docílit toho, že se nebudou stávat tyhle ty kauzy a problémy té nefunkčnosti. Čítamhle vzadu, prosím. Takže já jsem Jiří Jakl a chtěl bych tady jako reagovat na to, jak ta společnost nebo to zapojení občanů funguje nebo nefunguje. Já bych řekl, že jako řada lidí třeba v současné době nesouhlasí s tím, jakou má vládu a tak pořádají se různé demonstrace. Mělo to vlastně, že byly to největší demonstrace od roku 89, 100 tisícový demonstrace, plnej Václavák. Politici se teda jako vysmáli, že teda nic se neděje, že oni jsou si zatitelní pouze volbama do sněmovny a žádnýma jinýma. Byly i další volby, že jo, a tak prostě ty, kvůli kterým třeba ty protesty byly, ty si z toho zase jako nic nedělali. A to a lidi vstupují různě do politiky, já si myslím, že jako zájem o tu politiku mají. Byly tady jako i různě právě probírány ty platformy. Já jsem teda jedním ze zakladatelů sociálně demokratické platformy Zvonečník. Vznikalo to s cílem teda vstoupit nějak do politiky, nějakým způsobem politiky ovlivnit, vytipovat ty, který teda nejenom ty politice jsou, ale nějak mají zájem o lidi a něco, teda jako pro ně se snaží udělat nějakým způsobem, nějakou třeba i formou diskuze a tak přijít k nějakému jako závěru, který by třeba více lidem vyhovoval. Ono to je otázkou taky, k jakým řešením, kdy se jako má dospět, co je dobrý řešení, co je špatný řešení. Určitě bych se chtěl zeptat pana Jirzáka, jestli třeba jednoznačně podporuje obnovitelné zdroje energie. Jo? A chtěl bych k tomu dodat, různě s tím Zvonečníkem pořádáme debaty, jak ve sněmovně, tak v Lidovým domě, nebo i třeba v domě odborových svazů. Snažíme se komunikovat různě s občanskými sdruženími, dělat nějaký most mezi politiky a občanskou veřejností. A stejně vlastně mně přišlo, že tady k lepším případě jsme slyšeli Strana zelených, jako kdyby v parlamentu nebyly další třeba i v současnosti poslanci, který by pro životní prostředí nic nedělali. Já teda o několika poslancích rozhodně vím, na který když se obrátím, tak vím, že mě jako nesklamou a rozhodně nějakou takovou tu skepsi z politiky
jako to bych nerad sdílal, protože mnohdy skutečně jako není opodstatněno. Děkuji, že tam byl přijít dotaz. Obnovitelný zdroje určitě, protože vlastně to je něco, co se dá obnovit. Nesmí to být ovšem v takovým způsobem, jako se to tady stalo třeba s tou fotovoltaikou. A teď nemyslím to, co se, jak se to prezentuje, ale to, co je na pozadí. V podstatě se dá s chováním poslanecké sněmovny vlastně vytušit, že na pozadí těch všech firem a toho velkého boomu, tak vlastně byli poslanci a jejich spřátelení. Takže tady, a teď se to ukazuje, teď vlastně je to asi těsně před Vánoci, tak já jsem si jeden pátek zaspekuloval, protože byla vlastně taková informace o tom, že teda zase jak fotovoltaika, jak budeme doplácet strašně, tak jsem si zaspekuloval, jo, a průmyslníci, tak vlastně, nebo oceláři, tak říkali, že potřebují teda snížit vlastně nějaký těhlety, nebo dotaci potřebují na elektriku, protože vlastně nejsou konkurenceschopní, takže tenkrát se jednalo asi o 2 miliardy. A já jsem si zaspekuloval a říkal jsem, no jestli pak náhodou tyhle ty oceláři nevlastnějí fotovoltaiku, takže dostávají peníze takhle tím způsobem a teď si potřebují zase z druhé strany ty peníze dostat. A v pondělí na to vyšla zpráva, že vlastně nějaký ty tři úředníci z toho energetického regulačního úřadu, takže vlastně jsou stíhaný, je tam asi 9 lidí, a z toho 2, tak jsou synové ocelářského magnáta, kteří vlastní právě ty fotovoltaiky. Takže když si sbíráte jenom takovýhle střípečky, tak se vám to dá dohromady. Čili jako jedna věc je teda, že jo, obnovitelný zdroj a zase jakou formou. A zase to, řekl bych, náš specifický případ je teda v Evropě, tak se to podporovalo právě na střechách a jednotlivce a podobně, když to u nás, aby se tyhle ty velký napakovaly, tak z toho vznikly prostě ty hrůzy na těch polích. Tak děkuju, tak byl dotaz Honce. Jan Kristy. Já jsem chtěl jenom pro názornost říct hodně toho tunelu Blanka, že to na každého Pražana je 40 milionů, teda 40 tisíc. A jakým způsobem těhle 40 tisíc se každému vrátí? A on to bude představit? To asi dost těžko. Tak já bych ještě nechal 3 dotazy. Tady se neustále, ne tento večer, jiné večery, neustále slyším v Německu, v Rakousku, ve Skandinávii se to dělá tak a tak. Ale zase jsme u té politiky. Tato vláda, jak si se lísá k Británii, je úplně nesmyslně, že jo? K těm, který nějak tu Unii rozvracejí, že jo? Ta jako, nebo já nevím, jestli tam jsou nějaký napojení na Rusko, nebo prostě úplně absurdní, jo? A naopak jako je taková dosti jako skrytě tu veřejně proti Německu a proti Rakousku. Takže zase jsme u té politiky, jo? To je směšný takhle tady jako debatovat, jako jak to nás změnit, nebo... Já jestli můžu, tak se na to pokusím reagovat. Budu se trošku opakovat, ale z hlediska toho, co nás učili a toho, co teď vnímám v praxi, jak je to vlastně úplně jinak, tak tady opravdu není jiná cesta, než ta cesta ze spoda. Jít teďkon do politiky, jak tam byl názor vzadu, že to bez toho nejde, a samozřejmě, že to bez toho částečně nejde. Ale do politiky se dá jít, to je přesně ten příklad s Kašperskými horami na lokálním působišti. Tam, když půjdete do politiky s nějakým lokálním názorem, který ty lidi zajímá a který je přitáhne, tak vás volí. A to je přesně ono, 2 dny před volbama založím politickou stranu a dostanu se. Protože ty lidi to zajímá a budou mě volit. Pokud půjdu do politiky na celostátním měřítku, tak tady už padla strana zelených. Jak dlouho nám vydržela? Byla zelená, nebyla zelená. Je tady několik politiků, kteří smíšili jí zeleně. Ano, my to víme, ale je to dostatek? Není to dostatek. A jsme zase u toho, abych se opakoval, je potřeba to vzít od spoda, od vzdělávání. Znovu tady připomenu tu Skandinávii, připomínat Německo, Rakousko, Británii, každou chvíli někoho, jak oni to dělají teďkon. A že bychom to tak teďkon měli dělat, to nejde. To není možné docílit tohle z toho zlomu v ten jeden den, z ničeho nic lusknout prsty a zítra tady budeme na tom úplně stejně jako v Německu.
To není to možné. Jako příklad je to pěkné, ale není to možné. Je potřeba to vzít zodpovědně a aktivně už od vzdělávání. Od té dnešní mladé generace, kterou je potřeba vzdělat, aby takzvaně až doroste do toho věku, kdy bude mít ten vliv, tak aby byla schopná uvažovat nad tím tak, jak nad tím uvažovat má. Ta generace, která teďkon je v tom věku, kdy může rozhodovat a rozhoduje, tak očividně není z tohohle hlediska funkční. Jestli někdo máte názor, že je, tak já si to nemyslím. Tam je potřeba opravdu investovat do vzdělávání a vzít to opravdu od spoda. A v tom může pomoct i ta účast veřejnosti. Informovat veřejnost se dá, jak se dá malé děti, větší děti, mladiství i dospělí. Ti se dají informovat, vzdělávat. Jde to stužeji, je to těžší, ale lze to. To je právě ten názor, který my i jako Arnika a celkově zastáváme. Že je potřeba informovat tu veřejnost, aby byla aktivní, aby učila ty svoje děti to, co je má učit. Aby tohle to fungovalo, aby ta veřejnost to pochopila, aby to šlo opravdu ze spoda, protože já říkám, to opravdu, já si myslím, že nejde do cíle toho, aby někdo lusknul prsty a zítra jsme tady měli světlejší zítřky. Dovolte mi jenom na tom poznámku, určitě si to myslím sám, dělám přednášky. A vzdělávání je samozřejmě důležitá věc, ale otázka je, máme tolik času? Já se jmenuji Vítězslav Plamaš. Já jsem se právě chtěl zeptat právě pana Smrče na ty obnovitelné zdroje. Mě zaujalo, když jste se zmínil jednou, že v Rakousku že je nějaká část, která je, kde vlastně všechny potřeby elektřiny jsou kryty z obnovitelných zdrojů, tak jak je to vlastně tam řešeno s akumulací té energie, protože víme, že ty obnovitelné zdroje, že mají ten problém, že vlastně vyrábí tu elektřinu v závislosti třeba na počasí, buď třeba jenom ve dne, nebo jenom pouká vítr a podobně, tak jestli tam nějak jako hodně přečerpávacích elektráren, nebo jakým způsobem se to vlastně tam řeší. Podle studií, která naše evropská organizace dělala, tak ta akumulace je potřeba od 20% v síti, nějak významně. Jinak to je, prosím vás, bilanční. Jo? To, oni jsou bilanční, to znamená, oni nejsou autarkní, že by tam neměli dráty a byli odstřiženi. Ale oni za rok vyrobí ve svých, ne v těch alpských vodních nějakých hydrocentrálách, ale ve svých na svém území Burgenlandu vyrobí za rok tolik elektřiny, tento bilanční období je patrně asi rok, kolik za ten rok spotřebovali. Ale jestli to bylo včera, třeba nebylo, tak si elektřinu někde vzali. Ale od 20% musíte začít v tom celkovém, jak se v té národní síti, musíte začít budovat akumulační jednotky. A akumulace je, tam ty možnosti akumulace jsou obrovský. Především je to tedy ten e-plyn, nebo e-plyn, jak se tomu říká, to znamená synteticky vyrobený metan, který můžete natlačit do stávající infrastruktury obrovského tlakových vedení po celé Evropě, plus do podzemních zásobníků. A tento potenciál v energii, nikoli v elektřině, v energii je v Německu 3000x větší než současný akumulační potenciál německých přečerpávacích a jedné pneumatické a nějakých dalších. To znamená, v tomto vidím tedy bezproblémový, samozřejmě ne teď hned, že musíme to vybudovat, ale měli bychom místo Temelína radši budovat třeba na hranicích tyhle syntetické výrobny metánu z přebytečného proudu. Jo, já jsem jenom chtěla trošku jako vyjádřit pochybnost. Vy jste říkal o tom vzdělávání. Jako já jsem taky pracovala roky v ekologickém centru, kde jsme dělali vzdělávací programy. A je to výborný, jak tam chodí ty dětičky, ale ono to vzdělávání je vlastně taky jako politikum. Jo? My jsme tam měli vzdělávací programy o tom, o obnovitelných zdrojích a o jádru. Ale ty děti pak přijdou domů a slyší tam třeba z médií nebo od rodičů úplně něco jiného o tom jádru. Jo? Jako jenom, že chci říct, že, a to se netýká jenom ekologické výchovy, to se týká výchovy k občanství. Jo, to je vlastně politikum dneska a ti, kdo to prosazují do toho zákona, do té bílé knihy vzdělávání, to všechno projde přes politiku, co si budeme vykládat. Jo? A už jenom ty volby, když to dělá člověk v tísni jako ve školách a jak to dělá, je to hodně problematický, takový ty prostředoškoláky. Jakým způsobem? Jo, no, tak jako jenom, jo, že já jsem v tomhle tom trochu skeptická, musím říct. Jako já si taky myslím, že to musí přes vzdělávání, no, ale kdo sedí nahoře, kdo schvaluje ty zákony, kdo to lobovává, že?
Přesně tak, ale stejně skepticky jsme to viděli nedávno a ještě dlouho se to takhle skepticky bude muset vidět, protože to není, opravdu to není jednorázová akce. Nejde vzdělat pár dětí a oni to začne to fungovat. Tam jde právě jak o tu informovanost té dospělé generace, vzdělávání té mladé generace a z toho našeho hlediska je to opravdu to dlouhodobé. Je tady ten problém, který konstatoval pan kolega, zdali máme tolik času. To je to, co nevíme. Jestli opravdu je potřeba začít velmi aktivně a tlačit jak na dospělé, tak na děti, nebo jestli máme čas začít vzdělávat teprve malé děti, to je nám všem jasné, že není čas začít teď vzdělávat malé děti a že za x desítek let se to začne směřovat k lepšímu. My to k tomu lepšímu musíme začít směřovat teď. A tam jde právě o to vzdělávání i té široké veřejnosti a o to zvýšení té environmentální gramotnosti té široké veřejnosti. Protože právě když děti ve školách uslyší něco a doma uslyší něco úplně jiného, tak to nebude mít ten efekt. A to je právě to komplexní vzdělávání. Já když říkám vzdělávání, já nemyslím základní a střední školu, vysokou školu a tím to hasne. Vzdělávání jde napříč celou republikou, celou populací. Vzdělávat se musí v tuto chvíli opravdu každý. Ta environmentální gramotnost na tom našem území opravdu je na nízké úrovni, přiznejme si to. Tam je potřeba opravdu vzdělat co největší část těch 90%. Vzdělávat anděly je zbytečné, ty to vědí. Vzdělávat ďábly je taky zbytečné, ty to nezmíní. Ale z těch 90% musíme získat takhle něco nejvíc. Tak to je teda dost velký sousto. Já děkuju za tuhle tečku. Děkuju vašim diskusním příspěvkům, děkuji vaší přítomnosti, děkuji především našim hostům i pěknému filmu, který jsme zhlédli a dovoluji si vás pozvat na příští shrnující workshop, který se jmenuje Půda, krajina a péče o životní prostředí. Bude především diskuzní a bude moderován tedy Tomášem Tošičkou, Jirkou Silným a mnou. Děkujem a případné další dotazy ponechávám na kulární rozměr. Děkuji.